Denní stacionář občanského sdružení Ruka pro život v Litomyšli úzce spolupracuje s Městskou knihovnou. Nejdříve sem knihovna zavedla dovoz knih, nyní zde byla pro velký zájem zahájena série přednášek o spisovatelích Litomyšle. Přicházím s besedou o Boženě Němcové, což možná si posluchači nebo diváci řeknou, že to je takové už obehrané téma. Ale já si myslím, že Božena Němcová, její život ještě skrývá mnohá tajemství. Nevím, jestli třeba já se dočkám odkrytí té otázky, kdo vlastně byl rodičem Boženy Němcové, protože zatím se to opravdu nepodařilo jasně prokázat, že to byli tedy ti Panklovi, o kterých se dost uvažuje jako o rodičích, anebo zda to byli nějací šlechtici, kteří vlastně museli ukrýt ten plod své lásky a nechat ho vychovat někde úplně jinde. Takže myslím si, že těch otázek kolem života Boženy Němcové je hodně. Barůnka Panklová pocházela z takových, řekněme, skromnějších poměrů. Její rodiče byli zaměstnáni u kněžny Zaháňské a otec byl kočí a jezdil s kněžnou vždycky na léto do Čech a na zimu zase někde do Itálie nebo do Vídně. Tehdy teda zůstávala s dětmi jenom matka, která, ty děti se rozrůstaly, nevím, jestli víte, že Barůnka měla vlastně 11 sourozenců, někteří samozřejmě zemřeli jako velmi mladí. Ty nejznámější sourozence známe, protože je spodobnila v tom svém nejznámějším díle Babička. Významná česká spisovatelka rodným jménem Barbora Panklová žila během svého krátkého života v Litomyšli dvakrát. Poprvé jako mladá manželka úředníka Josefa Němce roku 1839 se jí v Litomyšli dokonce narodil druhý syn Karel, podruhé zde pobývala před koncem života, když těžce nemocná s vydavatelem Augustou připravovala vydání svých spisů. Ten seriál se jmenuje Spisovatelé Litomyšle. Jak se v díle Boženy Němcové objevila Litomyšl? My víme, že se objevila v té korespondenci, ale objevila se i v jejím díle? V tom jejím díle se neobjevila, protože ona de facto svoji prozaickou práci skončila ještě předtím, než přišla do Litomyšle. Ona měla v plánu ještě napsat nějaké povídky, možná třeba i romány, ale zůstalo pouze u těch plánů. Vlastně i poslední její povídka Cesta s Poutí zůstala nedokončená a tu začala, pokud vím, taky napsala v roce 1859. To znamená ještě 2 roky předtím, než přišla do Litomyšle. A ta byla vytištěná jako nedokončená. Jak vypadal skutečně domov Barůnky, to vám mohou přiblížit tady ty fotografie. Vy možná jste sledovali v televizi řadu pořadů, ve kterých se upozorňovalo na velice špatný stav vlastně toho bytu Němcových, protože nebylo to to staré bělidlo, o kterém, kam ona umístila jakoby svůj domov. Ve skutečnosti to byla jedna z budov v blízkosti zámku a ten stav dneska je opravdu velice žalostný. Přednáška je určena především pro obyvatele domu s pečovatelskou službou, protože to je vlastně složení lidí, kteří mají pohybové problémy třeba a nemůžou dojít na přednášky do městské knihovny. Takže především pro ně je to určeno. Ale nejen pro ně. Samozřejmě pozvánka byla v Líli inzerována pro nejširší veřejnost. Denní stacionář občanského sdružení Ruka pro život v Litomyšli funguje právě půl roku. Slavnostní otevření proběhlo 18. června 2010. Zahájení série přednášek jsme tedy využili k připomenutí, jak stacionář funguje a kdo ho může využívat. V současné době máme asi 15 klientů, kteří navštěvují týdně vlastně tento stacionář. Docházejí podle toho, jak potřebují, které dny se jim hodí, a nebo využívají stacionář celý týden. Připravujeme pro ně volnočasové aktivity, pracujeme v dílnách, vyrábíme nejrůznější výrobky, které naši společnost nebo naše sdružení vlastně prezentují. Občanské sdružení si pro svoji činnost pronajalo prostory od města Litomyšl, které je majitelem objektů. Kapacita obou částí stacionáře je 20 klientů, při současné návštěvnosti kolem 15 osob jsou tedy ještě volná místa. Senioři vlastně fungují v tomto stacionáři v čísle popisném 1150, mají zde svoje dílny a svoje odpočinkové místnosti, funguje zde i jídelna a část stacionáře, která je určena pro osoby s mentálním postižením, funguje v zelené budově, to je ta budova s číslem popisným 1126.